Silnice mezi Hojsovou stráží a Špičákem bude mít již brzy nový povrch. Od poloviny července zde silničáři pracují na kompletní pokládce asfaltových vrstev. V místě tak byla nezbytná úplná uzavírka. Jedná se zhruba o 7-kilometrový úsek vozovky, která byla ve velmi špatném stavu. Tady bohužel v tomhle úseku muselo dojít k úplnému uzavření právě kvůli tomu, aby tady byla položena ta celoplošná vrstva, což je jednak z hlediska bezpečnosti při těch pracích, protože tady je spousta nepřehledných úseků, takže kvůli bezpečnosti jak pro řidiče, tak pro pracovníky. A potom je také důležité, že je to kvalitativně o mnoho lepší, než kdyby se dělala ta neceloplošná úprava, kdyby se to dělalo prostě na dvě části. Již brzy se ale doprava v úseku obnoví. Dobrá zpráva pro řidiče je, že bude dodržen termín, to znamená, že od toho 7. se bude jezdit mezi Hojsovou stráží a Špičákem, ale budou ještě na některých místech budou určitá omezení, 30-40 kilometrová rychlost, protože se budou dodělávat propustky, které, jak jsme viděli, se ještě na nich pracuje a budou se ještě osazovat nová svodidla. V současné době jsou zcela opravené přibližně 4 kilometry silnice ze směru od Špičáckého sedla. Směrem od Hojsovy stráže ty práce ještě pokračují, tam se dává nejprve takzvaná ložná vrstva, to znamená, to je to nejpevnější, ten nejpevnější povrch, na to se bude dávat ta takzvaná obrusná vrstva, to znamená, ta potom se může v průběhu let, a my doufáme tedy, že to vydrží co nejdéle, tak ta se samozřejmě může postupně upravovat. Ale celkově ta kvalita tohohle 7,5-kilometrového úseku bude mnohem vyšší a rozhodně je to komfortnější doprava pro řidiče. Oprava vyšla zhruba na 60 milionů korun.